Řada distributorů automobilů porušuje zákon, tvrdí to Centrum pro dopravu a energetiku a také Česká obchodní inspekce. Distributoři totiž v tištěné reklamě zřetelně neuvádějí takzvané povinné informace, a to spotřebu vozu a množství emisí oxidu uhličitého. Inspekce už řeší přes 30 hříšníků, těm hrozí milionové pokuty. Oteplování země. Právě kvůli tomu Evropská unie nařídila zapracovat do zákonu, aby automobilky a jejich distributoři zveřejňovali v tištěné reklamě spotřebu vozu a emise CO2. Slibuje si o toho, že výrobci budou na trh dodávat ekologičtější auta. Realita v Česku. Obchodní inspekce v loňském roce udělala zhruba 130 kontrol, z nichž má vedených 36 správních řízení s prodejci aut. I když jim hrozí až milionová pokuta, vrásky si nedělají. Aktuálně třeba v reklamě na Fiat 500 nebo na Hyundai Sonatu vůbec nenajdete, jakou mají spotřebu a nakolik s plodinami zatěžují životní prostředí. Nebyl to samozřejmě náš záměr, šlo o pochybení lidského faktoru. Uteklo nám to, je to první inzerát akční. Centrum pro dopravu a energetiku tomu moc nevěří, protože když už povinné informace jsou uvedeny, tak mrňavými písmenky. Takže je to hodně těžké přečíst. Nikde není stanovená přesná definice toho, co znamená pojem zřetelná. Mrňavost textu ale nikdo vysvětlit neumí. Protože asi vyzýváme občany a spotřebitele, aby si stěžovali na tuto praxi u České obchodní inspekce. A ta má jasno, co je to zřetelně. Pokud občan nemá problém s očima, musí tento text umět přečíst. V celé Evropě se často porušuje směrnice o povinných údajích. Brusel proto připravuje novelu. A ta bude říkat, v každé tištěné reklamě na automobil bude ze zákona minimálně 20% reklamní plochy vyhrazeno pro povinné údaje. Zahraniční redakce a Jiří Dlabaja, Televize